dneska už můžeš s tou částí rodiny, nebo seš ve styku, že jo? A co oni tomu říkají, že seš tady takový slavný? To je... To, už to strašně dlouho trvá, keď jsem začínal, tak tie začátky moje boli také, že doma sa mi bratia smiali, keď som sa nahral. Na Sonet Duo sme mali magnetofón. Áno, to nepamatujú, to nejaký to bolo magický. To bola prvá nahrávka a moji bratia ležali na zemi. Úplne sa tak smiali. Tak ti nevyšla asi, no. Ja som to nechápal a potom brat ešte poznamenal takú pozbudivú vetu. Ty urobíš kariéru, máš výbornú tvár pre rádio. Ale to mne přijde ako anglický humor. Áno, to bolo presne. Čiže ja som bol veľmi zvyknutý na také, čiže ja keď som sa už potom dostal na pódium a som čítal nejakú kritiku, a to bolo nič proti tomu, čo som zažíval doma. Co zažíval doma? Som bol veľmi pripravený po tejto Ale ja viem, a ty seš tak jeden z mála, kdo je schopný baviť lidi, i když nespívá, že jo? Jako ze zpěváků bych řekl dokonce jeden z veľmi mála. Áno, to ani neviem. No, když si to tak moderoval trošku, nebo na tom vystoupení? Áno, to je pravda, že som aj moderoval a skupine Modus. V skupine Modus som vždy bol ten, ktorý uvádzal pesničky a tak ďalej. A keď sa stalo niečo, že ja neviem, nešla elektrina alebo niečo, tak ja som tých, to publikum trošku zabával. Dobře, a teď mě poraď v obráceně. Dneska je to tak, že my můžeme všichni do Anglie, tady do Londýna lítají všichni, to je jak do Brna. Poraď mě, co je taková elementární chyba, když neznám tam ty poměry tak dobře jako ty třeba a měl bych přijít do rodiny, tak co by byl takový elementární kiks nebo něco, co by se mě mohlo přihodit jako, a nebylo by to dobrý třeba. Tak nevím, či takto, ale vím, že třeba někdy, ale to už hovorím asi věci, které jsou obecně známé, ale nich zopakujem, že Angličania, keď nechcú niečo skritizovať, ale taký tí klasicky slušný, tak pustíte im nejakú nahrávku a on vám povie, to je zaujímavé. To znamená... A minule za mňou taký natešený chlapík prišiel od nás, že som púšťal Angličanov, hovoril, že je to zaujímavé. Áno, ale ja som zaujímavý vedel, že, znamená, ako, že teda nic sa to až tak nepodarilo, ako to je tak maximum. A že tieto veci... A jak řekne, že sa to povedlo? No tak to potom vychváli a tak ďalej. Ale končí to pritom zaujímavé a tam človek musí vedieť, že si nemá robiť nejaké nádeje. No, takže, dobře, a tomu treba rozumieť. Tomu také, alebo len pohľadu. Ale ja hovorím o tých klasických Angličanov. No lidi, prebo, ja myslím, nezajímajú klasické Angličania. Áno, pretože sú aj takí Angličania, ak poznáme z udalostí posledných mesiacov, že to je zase čosi iné, pouličné, nepokoje. Ne, tak, to do toho nepletiem, ale... Klasickí Angličania to majú o tom, že napríklad, keď ja som sa dostal tiež do situácie, lebo som od nás chlapec, a zrazu som zistil niekde v hoteli, že vo vestibule som rozprával a som bol jediný nahlas. Tak som sa tak zastavil a taký chlapík čítal noviny, to bolo na Malte. To je taký exotický Angličan, ale dal tie noviny dole a pozrel na mňa a dal ich naspäť. A ja som mal pochopiť, o čo ide. Že tam nemám tak vyrevovať. Tak zvá. Ale sú tady, tak zvou dosť. Takže ja som, ako sa, na chvíľku som sa zváčil. A třeba s dámou, když bych konverzoval nebo něco, je tam nejaký úskalí, ako co je tak typický pro Angličani, na co dávať pozor? Oni sa vedia hambiť, podľa mňa, ako anglickí chlapci. Oni sa tak... Aj môj syn sa tak hambí stále. Ja som sa vždy hambil. Ja sa taký hambím neviem, či... a sem Čech. Áno, to je... Ale ja sa hambím česky, třeba blbie. Ja mám pocit, že to je niečo z tej ešte viktoriánskej doby. No dobře, ale jak sa hambiť anglicky, ako teda, nebo... Abych to neprošvih s českým hambením. Neviem, ale hovorím, to je strašne ťažko sa vy takto uvažiť. No tak ale základní vec, pojedu tam třeba poprvé, tak tady mám... Poloangličana, to je šance, mě poradil. Víš, že jsi mě radil už tenkrát? No to ano, ale já jsem celý život prežil, takže já jsem jako na tieto zoznamovanie a tak ďalej, ja vôbec som nebol, pretože my sme nemali, ja som nemal sestru v rodine, ja som vôbec nevedel sa dievčatám prihovárať. A to dodnes neviem, čo ich zaujíma. Tak to ja ti pak môžu žiť po predstavení. Ja měl dvě sestry. Dodnes som si nevedel istý. Ale gitaru som si vždy zobral. Takže, ale neviem, či to je dobrá rada pre každého. To uvidíme, no tak si uděláme takovou burzu nápadu. Tohle sú ty peníze jaký?
To jsou asi peníze pro vítěze, pravděpodobně. Tohle jsou peníze pro vítěze. Jo. Ten zvuk nám dejte trošku míň, abyste nám to totiž vy, pane Staško, mohli setit. To jste vy, to vidíme s naší vlajkou, tam reprezentujete krásně, že jo. No a teďko, jestli byste mě to vysetit, tohle je soupeř Němec, že jo. Ano. A žetony to známe, to vy tam dáváte jako prachy vlastně. Dalo by se říct, ale jsou to žetony, jako nemá to hodnotu těch peněz. Ne. Jak to? Vlastně každý na začátku turné dostane vlastně určitý počet žetonů, který vůbec nekoresponduje s množstvím peněz, které dal. A pak záleží, kdy o ty peníze přijdete. Jo? Když ten poslední, komu zůstanou a obere všechny, tak je vítěz. Ten předposlední, kdo všechny přijde, je druhý. Vy dostanete nějaký žetony, to není, že si je koupíte za peníze, nebo že odpovídají třeba za 1000 korun. Že vám to rozmění na žetony. To tak není, jako když jdete do kasy. Jako dostane každý jakoby stejně v tom turnaji, ale... Hele, co vám furt dělá? To se na něj podívejte, tak byste ho viděl už jednou, ale... Teďko třeba, co je tohle? To je pod té, kolik je momentálně těch žetonů vlastně ve hře. Čili ve hře je 7 800 000 žetonů. Žetonů. Což má hodnotu. Nikdo neví, nebo to se nedá tak úplně přesně říct. Ono vlastně těch 200 milionů žetonů mělo hodnotu nějakých 3,2 milionů dolarů momentálně. Proč nehraje jako? Hraje, přemýšlí. Takhle tohle dělá furt? To dělal pořád, no, tak přemýšlel. No, to vy mu nemůžete říct, přestaň blbnout a hoď to tam, nebo? Jo, on je takový jako arrogantík, ale nějaký ne. Tak u toho stolu samozřejmě se snaží vyhrát, ale jinak jako jo, teď mimo, to tam dal. Mimo stůl je v pohodě. Jo, a teď tam teda přidal peníze, teda aha, žetony. Jo? Mm-hmm. A teď jste na řadě vy, a vy máte ten kukuč takový. Teď jsem na řadě já, no. Teď jste na řadě vy. A vy můžete buď to složit. Jo, nebo dorovnat. A nebo dorovnat, ještě... nebo jít přes něj. Tak. Jo. A co jste teď udělal? To jsem kolnul, to, že dorovnal. Teď jste se napil, to znám. No a zase, no. No a byste to udělal hned, nebo ne? Někdy jsem taky přemýšlel, zaježí, kdy. A tohle vidíme my, ale vy ne. Nebo to jsou ty společní karty? To jsou společní karty, to jsou pro oba. To vidíme, jo. To vidím já. A on to dělá jako schválně, ale tohle, že jo? Na nervy jako ne. To asi taky. No ne, jako dívá se vám do obličeje taky? Dívá se do obličeje. Když ten hráč, který skončil na 3. místě, tak ten se díval úplně šileně do obličeje, ten ještě trošku míň. Jako, že vám... Jako jo, takhle jsme se tak dívali jako... na sebe. No ale... A proč má kapucu? Tam byla zima, nebo co? Zima tam nebyla, ale tak každý má nějakou image a někteří radši mají brýle, někteří kapuci. No ale vy jste byl krásně v takovém jako lidovým v podstatě, že jo? Mě to vyhovuje takhle. No úplně normálka, žádný blbnutí a 98 a jedeme domů, ne? Oni prý z toho byli nějak v tranzu, že jste jenom v košili nebo tak? No byli, no. Tady, no. A teďko? A co teď děláte, že jste se tak koukal do strany třeba nebo to? To se tak rozlížíte? Jako, nebo... Nevím, já jsem přemýšlel, nevím, podíval jsem se, nevím, ani kde, už nepamatuju. A co se vám honí hlavou, když tam takhle, mám to tam? Honí se mi hlavou, jako vlastně, co mám a co on má a jestli má smysl prostě tam nějak se pokusit ten pot vzít nebo blafovat, nebo pokud mám to hodně dobré, tak prostě proveriu vsadit. Jak, jako to si typujete, co on má, že jo? To nevíte. To si typuju, no. A to si typujete tadyhle podle kapuci a téhle těch kukučů jeho? Někdy taky, ale podle toho jeho stylu hry, jako z těch jiných her, jak ho znám. A vy ho znáte z jiných her, jo? No, hráli jsme tam spolu hodně hodin. Hodně, pardon, kolik vy s ním strávíte třeba hodin? Já myslím, že takových 20 hodin se s ním utřívali. Ale on zdržuje, ne, to je neregulární, podívejte. Na těch velkých turnajích je to normální, na těch menších... A tam není časový limit? Může hráč požádat o čas a pak má limit minutu většinou. Pokud bych požádal... To jsou jeho fanoušci. Jo, jo, měli jich tam hodně. Jo, vy jste tam flaneláče neměl žádný ještě. Měl. Měl jste tam? Jo. Měl. A měli flanelky taky? Měli flanelky, jo. Jo. A tady dokonce jsou dva. Aha.
Teď ještě mě řekněte, to jsou jako pravý prachy, nebo je to jako dekorace taková? Nevím, já jsem to neskoumal, ale... Vy jste to ne za to, aha. Vám to... Předpokládám, že asi ne, že by se bali, že jim to ukradnou. Že jim to ukradnou. No ale vy vždycky tak rychle, skromně zahrajete. Někdy taky přemýšlím, teď jsem to zkusil. A je důležitý ukrást. Třeba, jak se díváte? To, o čem se v pokru mluví, že ty se studiou, ty... Vy působíte, podívejte, vy tak kouknete po něm občas, ale tak plaše. A on, hele. Ale toho bych porazil vsteky asi tohle. No a vy tak míru milovně na ně. No tak přátelsky, hele. A on nic. Vypadá to, že se nudíte chvíle, mají, ne? No ačkoliv, asi ne, ne? No, tam už tam se čekuje. Nedá nudit. Ne? A myslíte na to? Jako říkáte si, teď bych měl jít přes? No samozřejmě přemýšlím, co mám zahrát. No a když on tohle takhle dělá, nedevastuje vás to psychicky? O, ne, já jsem zvyklý jako už z těch turnajů. Tam se ještě horší. A jsou někteří horší. Jo, a třeba on může i vám říct něco z prostýho? To by neměl. To by neměl. No když to řekne, jak to řekne, jo? Řekne, a nestává se to. Nestává? Jako, už jsem to taky slyšel, ale úplně výjimečně. No dobře, no tak tady vidíme, jak tohleto finále, který vlastně... Pozor, a tadyhle ještě máme Staško a Heinz. A co to je, 74,4 milionů nebo co? To je, kolik máme momentálně žetonů jako na stole. No podívejte, jak vy na něj tak dobrácky koukáte. Tak přátelský a on, hele, ne, no on se na vás ani nedívá. To je spno. Ten je nadutej hodně, on už hodně vyhrál. Předtím ani ne, něco na internetu pozvíhrával nějak. No nebo dělá, jako, že se na vás ani nechce dívat. A on to dělá schválně, jako aby vás ničil psychicky? Určitě, jo. Snaží se hlavně mi přečíst, no, to, co já můžu zazmít. No jak to přečte, jako podle čeho? Vy třeba, když se na ně díváte, tak vás napadne, že si řeknete, ty nebudeš nic moc mít. Jako podle toho, jak se tváří, jak se dívá, jak je dopředu třeba nachylený nebo dozadu. Nebo a co jste si tady myslel? Tady asi nejsem jistý, to jsem si myslel v té době, já jsem toho dělal strašně moc, ale chtěl jsem to ukrást teď, jako já jsem měl relativně slabou kartu. A, jak ukrást? Jako, jako vzít ten pod, jakoby, no. Jako vsadit a blafovat a vzít ty žetony, které byly jako na stole. Jo, jako... Takže jsem to vsadil a on to vsadil ještě víc a musel jsem to vzdát. A proč jste to musel vzdát? Protože jsem předpokládal, že má lepší kartu než já. A... Čili vy jste zkusil blafovat, kapucín se nedal, já. Tak jste to vzdal. Ano. To je škoda, ne? No je, ale kdybych to dorovnal a prohrál, tak by to bylo ještě horší. A zjišťujete si to pak, jestli byste to prohrál? Dá se to zjistit, ale ještě jsem to nezjišťoval. Takže nevím přesně, co no, tam ne, tady v tom případě třeba, když jste to pak vzdal, tak jestli se to ukáže ty karty, nebo ne? Ono to byl tak výjimečný turnaj, že se to s 15-minutovým zpožděním i s ukazanýma kartama dalo, takže některé ty handy jsem viděl zpětně. Co, a když jste viděl zpětně, tak jste si mohl říct, že jste se rozhodoval dobře? Jo, mohl jsem si říct. Jo? A jak vy na to přijdete? To je jenom intuice, nebo máte pocit, že to odečtete z toho obličeje? Tak to plyne z té hry. Jako. Někdy samozřejmě se rozhodnu špatně taky, jako nejde se rozhodnout. Jo, to se stane samozřejmě. No. Případů dobře, ale je třeba hrát globálně dobře a většinou rozhodnutí musí být dobrá. Hele, konec. No. Kapucín vyhrál, dejte nám to pryč. Ale... No, měl dva páry, no. Co měl, dva páry? Jo. No, a vy? Já jenom jeden. No, no. Takže jsem dobře vzdal.